Tak samozřejmě jsem velmi šťastný, protože ta moje sága se táhla velmi dlouho a mám takovou, cítím takovou úlevu, že prostě teď se můžu soustředit na fotbal a to, že jsem přestoupil do Baníku Ostrava, pro mě hodně znamená. Tak bylo to takový na houpačce, že mezi svátky jsem dostal zprávu, že je to prakticky hotové, tak jsem měl radost samozřejmě, že prostě to ze mě spadlo a to. Pak přišel začátek přípravy, nastoupil jsem na mé obavě a ty pochybnosti začaly být, jak se to začalo táhnout. Pak někdo říkal, že to prostě končí, že prostě tam, že v Opavě zůstanu, nakonec, že půjdu někam jinam, pak nakonec, že to dopadne, tak to bylo takový na houpačce, ale pak jsem měl informace od pana Jankulovského a to, že prostě Baník o mě stojí a pak jsem nějak začal prostě věřit a furt jsem doufal v to, že se to povede a nakonec to tak dopadlo a jsem rád. No. Ty pochybnosti jsem měl, právě jsem se ptal na to mojeho manažera, vlastně pana Jankulovského, tak jak to se mnou vypadá, když je tady změna trenéra, protože každý trenér preferuje jiný styly hráčů a někomu se hodí, někomu se nehodí, takže jsem pak byl ujištěný, že ten zájem je i od pana Kozla. Říkám, vážím si to a jsem rád, že to takhle dopadlo. No. Tak já pocházím z Olomouce, takže z Moravy, a i moje manželka. Vždycky prostě Baník, když někam přijede, tak prostě přijede Baník a Baník beru prostě mezi nejlepší kluby v České republice, jak po fanouškovské základně, tak i po té fotbalové, protože z Baníku vždycky chodilo spoustu talentů do světa, jak už tady Lašty a Milan Baroš, takže to člověk vždycky slyší jméno Baník, tak ví o co jde, že přijede výborní fanoušci a kvalitní tým, takže tady z toho hlediska hlavně, jak ten klub je nastavený, že? Nový tréninkový zázemí a jakou směrou chce jít. No. Hlavně mým cílem, když jsem sem přišel, tak hlavně bych se chtěl prosadit po té hráčské a uvidím, jako snad se prosadím a budem úspěšný, bude i já, nebo celý tým. A můj přínos defenziva, prostě vyhrávání osobních soubojů a snažit se o konstruktivní rozehrávku. Samozřejmě někdy to jde, někdy to nejde, protože proti nám budou stát kvalitní celky, to se člověk nevybere, takže kam můj přínos bude prostě, aby jsme nedostávali góly a když se mi bude dařit, tak doufám, že se bude dařit i týmu. Tak doufám, že si teď na sebe neopletu, byť samozřejmě, když sem přicházím jako s nálepkou, že bych chtěl hrát po zemi, ale samozřejmě někdy, jak říkám, někdy to jde, někdy to nejde, prostě někomu někdy to nevyjde, že to přečte dobře i soupeř, ale prostě tím směrem se tady chce jít, já to mám rád a myslím si, že by z toho byli profitovali naši útoční hráči, takže si myslím, že to je dobrý směr. Tak upoutalo mě hlavně, když jsem přijel na Bazaly, nově opraveno, kontakt s Markem Jankulovským, s Michalem Bělákem. Takový příjemný dojmy, že prostě jsem si pohovořil jak s panem Jankulovským, tak s panem Bělákem a pak ta cesta byla takový rychlý, takže já jsem si to moc tak jako neuvědomoval a to asi až postupem času, až asi nastoupím a odehraju nějakou minutu za Baník, takže asi uvědomím až potom, ale první dojmy určitě příjemné a říkám, jsem velmi rád. No já jsem je potkal na letišti v Katovicích, takže jsem si říkal, tyjo, to jako je něco, co jsem, s čím jsem se ještě nesetkal nikde. Ani jsem o tom neslyšel, že by někde nějaký český fanoušek jel prostě na přípravu mimo Českou republiku a letěl tak 2 hodiny letadlem, ale toto je prostě, to jde vidět, jak těm fanouškům Baníku záleží na tom klubu, že prostě to mají v srdci a nám to může jedině pomoct. Tak bylo to příjemné určitě. Čekal jsem, že to dostanu trošku sežrat s prominutím, ale bylo to vesměs pozitivní. Spousta lidí mi říkalo, ať mi drží zdraví, že mi přeji štěstí, ať bojuju, ať vítám v novém klubu, takže tady tím bych chtěl poděkovat samozřejmě těm, co mi to popřáli, ale
říkám, rád tady budu bojovat a doufám, že se mi tady bude dařit. No. Tak byla řeč, co ode mě očekávají, co by ode mě chtěli, samozřejmě, jakým stylem bychom se chtěli prezentovat. Tak já pana Kopeckého znám už způsobení z Opavy, takže my se jako takhle známe, pana Kozla teda vidím poprvé, takže pro mě je to něco nového, ale on je persona v českém fotbale, takže si myslím, že, nebo doufám, že všechno bude fungovat tak, jak má. Jo, nic mě nelimituje, normálně jsem trénoval z Opavu, takže jako v tomhle směru jsem připravený, samozřejmě. To cestování a tak člověku bere síly, ale cestovali jsem všichni, takže to se nemá cenu vymlouvat.